Městské kulturní středisko připravilo další koncert na Klatovském náměstí, tentokrát se skupinou Valda Gang a s místní předkapelou Snickers. My tady v tom regionu hrajeme vždycky dvakrát za rok, což začíná být pravidlo, takže teď tady hrajeme vlastně jako po třetí. V Klatovech přímo jsme vlastně hráli naposledy někdy před třema rokama na Pesťáku nějakými, jak to boucháme tady kolem a těšili jsme se. A skvělý je, že to je neděle. Viď? Skvělý je, že je to v neděli v 9 hodin. Tak to je bomba. A že vyšlo počas. A že vyšlo počas, ano. Zpíváte písně Valdemara Matušky. Měl jste vždycky touhu je zpívat? Tak vždycky jsem takovou touhu neměl, ale teď už nechci dělat nic jiného, než zpívat právě Valdovo písničky. Já mám takový pocit, že my máme v repertoáru asi 4 písničky toho Matušky, z toho starého dobrého Valdy Matušky. Jinak to jsou všechno světový šlágry a s tím Valdou Matuškou to máme společně akorát opravdu jenom to, že s náma náš božský Valda vystupuje. Jsem tě trošku zklamal teda. Doufám, že jsem zklamal diváky. No, tváříš se trošku zklamaně, ale zklamání. Doufám, že není mezi divákama zklamání. No prostě písničky Valdemara Matušky my vlastně vůbec nehrajem. Já mám pocit, že to jsme přijeli jenom na této vystoupení, že to není žádná součást, žádný šňury. Žádnou šňury máme, začínáme na Čarodějnice a boucháme takhle půl roku a na konci září to zabalíme zase a máme půl roku volno. Půl roku moře, teplé krajiny, Holandsko, to je zrovna ale studená krajina a tak dále, tak dále. Každý koncert je pro nás trošičku překvapení, takže jsme zvědají, co to bude, až to nevíme. Mohlo vždycky k nějakému překvapení dojde, ano. Vždycky se něco stane. Valda Gang. Bylo to tady s váma úplně super! Mějte se fanfárou!